Od začátku zápasu jsme do toho vstoupili dobře a hráli jsme si myslím docela dobrý hokej a my jsme se zlepšili v obraně. Pak v té druhé třetině nám tam napadaly góly, dostali jsme se do vedení, ale bohužel jsme to neproměnili ve vítězství. No. Ty nájezdy to už je taková loterie. Takový lehce slepený góly od nich, ale myslím si, že z obou stran to byl dobrý hokej, že to bylo takový vyrovnaný a ty nájezdy, to bylo asi spravedlivý vyústí. V tom zápase jsme hráli o doslíp z obrany a že my jsme si před zápasem k tomu řekli nějaké věci a myslím, že se nám dařilo je plnit. No. Takže určitě bych řekl, že z tohohle pohledu lepší zápas. Jsme šli do třetí třetiny s vedením a už mám takový pocit, prostě, že se trošku toho bojíme prostě a hrajeme jenom zataženě místo, aby jsme hráli pořád to samé, co nás dobylo třeba v té druhé třetině. Nápady jsou, ale moc jsem asi u toho přemýšlel, u toho třetího nájezdu. Měl jsem zvolit něco jednoduššího, protože golman je hodně velký a do těch stran fakt došáhne, ale prostě jeden gol z těch tří je málo, měl jsem dát aspoň jeden ještě. Nebo to hlavně si odpočinout a nachystat se v hlavě na to. Rusové vlastně už mají asi jistý první místo, ne? Takže budu hrát určitě v klidu, takže pořádně na ně nastoupit a překvapit je.